Pěkný den. Brno se o víkendu stane centrem basketbalového světa. Hraje se tu totiž Final Four Evropské ligy. Hostem dne je proto dnes kapitánka brněnských basketbalistek Hana Machová. Dobrý den. Dobrý den. Vy už máte za sebou Final Four 6krát. Podruhé budete hrát před domácím publikem. Jak se těšíte? Tak já osobně se těším strašně moc, protože ono je to jinačí hrát Final Four před domácím publikem než někde venku. Jsou to hrozně těžký zápasy, ale ta atmosféra v hale je úplně úžasná, takže já doufám, že to bude minimálně stejná atmosféra, jak byla před 2 lety. Říká se, že letos jste měli i ten postup, jeden z nejtěžších ze všech, které jste zatím měli. Jak jste tedy teď na tom? Tak každý postup do Final Four je sám o sobě těžký, protože ty družstva už v závěru jsou hodně vyrovnaná, rozhoduje jeden koš, jeden bod, ale ten letošní byl opravdu strašně těžký. Valencie vlastně minulý rok hrála finále, skončili druhé a tenhle rok se vlastně snažili pořádat turnaj Final Four, ale tím, že vlastně jsme je vyřadili, tak přišli i o pořadatelství. Vy máte za sebou teď zranění, jste jedna z nejdůležitějších opor týmu. Jak jste teď na tom zdravotně? Tak já si myslím, že ten náš tým je tak vyrovnaný, že tam je 10 lidí, kteří můžou hrát, takže i když třeba patřím, jakoby, že jsem nastupovala v základní 5, ale myslím, že to není tak rozhodující, ale to koleno je docela dobrý. Ale ráda byste si zahrála. Ráda bych si zahrála, ano. Nějaká jiná zranění v týmu byla? No, už jak je to konec sezóny, tak ono se to kupí, ty zranění. Každý má některé bolístky, které ho trápí celou sezónu a vlastně na konci sezóny už potom vystupují ve velkým, ale já doufám, že náš tým nás dá dohromady a že budeme všechny schopni hrát. Předpokládám, že hala bude narvaná, nicméně co nervozita třeba před zápasem je, když jsou to třeba domácí fanoušci? Já můžu říct, že když to bylo před 2 lety v Brně, tak jsem byla strašně nervózní, to bylo hrozný, ale tenhle rok si to tak nějak užívám a těším se. Já myslím, že holky jsou na tom úplně stejně, protože i když jsou poslední tréninky, tak nikdy nejde vidět nervozita, spíš je to takový srandičky, ale jako když se má trénovat, tak se trénuje. Takže já myslím, že spíš si to všichni užíváme, než že bychom byli nervózní. Jak jste třeba loni slavili a jak to plánujete letos? Loni my jsme vlastně do Final Four nepostoupili, tak to jsme slavili jenom konec ligy a to jsme teda slavili ve velkým. A tenhle rok tak bude záležet, jako jak dopadnem, že ten člověk, když vyhraje zápasy, tak si to užívá víc ty oslavy, než když jako se to moc nepovede, takže to bude záležet na okolnostech. Určitě spousta diváků se na Final Four chystá, nicméně nikdo neuvidí do toho zákulisí. Co je předtím, než vyběhnete na plochu? Tak ten den začíná tak jako každý jiný. Máme dopoledne trénink ještě střelecký, záleží na každý hráčce, na co je zvyklá, jestli se jenom protáhne, proběhne nebo opravdu něco odstřílí. Pak jdem domů, nějaký oběd, poobědový spánek, aby jsme nabrali sil. No a pak už přijde ten sám zápas, kdy vlastně máme poradu v šatně, s trenérama ještě jenom takový drobný shrnutí. No a pak už se začíná rozcvičovat a jde do tuhýho. No. Moc krát vám děkuji za dnešní rozhovor a držím pěsti. Vám diváci děkuji za pozornost a budu se těšit zase na viděnou.